Loutkářství má na jihu Čech svoji dlouhou historickou tradici. Mezi výrazné jihočeské průkopníky loutkářství patřil mimo jiné i Mikoláš Aleš, rodák z Mirotic, který navrhoval loutky pro známého výrobce Antonína Münzbergera. A nesmíme také zapomenout na ikonu české loutkářské školy Matěje Kopeckého. V Písku se snoubí unikátní kulturní prostředí s krásou města. Písek byl od nepaměti spojován s kulturou a uměním obecně a snad právě unikátní historická architektura a zachovalá starobylá zákoutí podporují fantazii lidí a dávají prostor umělcům k průchodu jejich myšlenek a emocí. Kromě spisovatelů, básníků a malířů se sem řadí i významné loutkářské rody, i nesčetné amatérské soubory. V samotném Písku se střetávají známí loutkáři jako Lagronové, Kopečtí, Laštovkové a další. Od roku 1928 je v Písku dokonce stálá loutková scéna. Přes všechny historické peripetie nakonec loutkáři od roku 1960 našli zázemí v Píseckém kulturním domě. Nebo co? Jsme vysoko! Po sametové revoluci přichází kulturní dům do majetku města Písku a dochází k celkové rekonstrukci objektu. V té době loutkáři ztrácejí zázemí a v důsledku toho i jiných okolností se dělí na více souborů. Tak vedle souboru Nitka vzniká soubor Copánek a sdružení Písečtí loutkáři. V důsledku poptávky písečtí loutkáři rozšiřují svůj repertoár o hudební vstupy, soutěže pro nejmenší a kouzelnické triky. Samozřejmě nosnou částí programu jsou především naše české pohádky. Cílem souboru je rozdávat radost dětem, ale i dospělým. My jsme se zapovídali. O vyřezávání a výrobu nových loutek, jakož i o opravdu těch starých, historických, se stará současný principál Ivan Hofman. Jeho loutky jsou oceňovány na různých přehlídkách a soutěžích. Sledujeme záběry ze slavnostní vernisáže v galerii Portič, kde byly mimo jiné představeny i současné loutky Ivana Hofmana. A tadyhle máte ukázku, že jsem vyrobil, kdo ví, kdo to je. Děti na nás křičí, že to je Barack Obama. A tahle rada neplatí jen pro muže, i ženám ten zrzavej odpomůže. Tak víme platán, radí vám víme platán, protože pivo platán naše. Na představeních pro malé i větší diváky se podílí zhruba 7 členů sdružení Písečtí loutkáři. Bez jejichž entuziasmu a nesmírného nadšení a energie by představení nemohla fungovat. Soubor spolupracuje i s předními českými umělci. Zúčastňuje se loutkových přehlídek, pravidelně jezdí do zahraničí a především se snaží vyplňovat volný čas těm nejmenším, kteří mu to vracejí svojí upřímnou radostí a zájmem o jednotlivá představení. V rámci jednotlivých vystoupení však loutkáři nezapomínají pobavit ani dospělé a pravidelně hrají také představení pro seniory. Já jsem Honza Bábinej, já už nebudu jiný. Tímto se soubor snaží navázat na více než 100letou tradici loutkářství v jihočeském Písku.